případem to je kostel, ale bastardi. Víte co? Jdeme natáčet bastardi. Bastardi našli na obrázku takovou velkou píčku. No, ale on ten jeden kluk je malinký, to je krásný. Bastardi. No, ale vidím. To je velká díra. Ona ti utvírá a teď on nají. Káčo, já to jdu natočit, musím to... Ahoj! Je spadni. Ne? A teď mě vyhodil letadlo do hlavy, ne, jak byl u nás. Tady to, u mě hezky. Andro, já jsem se dostal do hodinka. Nebo nějaký postižena. O, to je velká díra. Bastardy, že no nám taky kreslit. A nemá ni... Tanda. Takový kyselý. To černý je nejlepší. Ty Jana, Ahoj. čau. Známe. Čau Lenko. Ahoj Lenko. Čau. Jednáte co? To je spadil. Čau, parchanti. Jsme bastardé. Já jsem to znamená. Jdeme si natočit. Ukaž ty. Ne. Mám tě polit? Nebo půjdu na mě včelka Mája. Tohle je, já nevím co, víš co, ty vole. Tu je i školka, tam to je školka. To je ta škola. Tam je Vietnamec. Kde? Mouchy city. Jsem v tom hezká, ne? Já se nekoukám, jestli mi to sluší, já prostě mám brýle. Dostal jsem se na vkus. Já jsem si to napsala, také se to jmenuje. Webcam Max, jo. Webcam Max. Webcam, bem. Já bych na vaši fotku, já jsem si to napsala. No, z Lančinu hezký fotky. Tam mám hezký. Neudělej na se. Ale než hezký jsem. A já sama jsem